Tak. Tady jsme v moři. Voda je nádherně čistá. Nádherně čistoulinká. Takže postupně tady takhle prohlížím. A co tam vidím? Vidím tam nějaké žraloky. Žralok Kája, žralok Vojta a v pozadí žraloci Adam a Terka. A oni už nejsou v pozadí, oni už jsou blízko. Tak, nádherné koupání, vodička teplá, čistá. Tak, je to celé. To je náš hotel, ten bílý. Tady Verču ze zadu. Super. Voda nádherná, průzračná. A žraloci pohromadě. Ahoj. Ahoj vy bando jedna. Ahoj. Ahoj. Hello. Morgan. Morgan. Bude to Polaru to pojede? A tím samým si to vypíná, jo? Ano.